nyní, vážené dámy, vážení pánové, máme tu čest předat městské části Praha 7 za mimořádné celoživotní zásluhy. Dámu, která si ji za malý okamžik převezme, určitě není třeba nějak sáhodlouze představovat, já se o to nicméně v krátkosti pokusím. Paní Dana Zátopková se narodila ve Frýštátu u Karviné. Se sportem začínala během studia na gymnáziu v Uherském Hradišti. Nejprve hrála závodně házenou, ale v roce 1946 ji naštěstí zlákal svět atletiky. A úspěchy v této disciplíně na sebe nenechali dlouho čekat. Již v roce 1948 paní Zátopková obsadila 7. místo na olympiádě v Londýně. Největšího úspěchu pak dosáhla na olympijských hrách v Helsinkách v roce 1952, kde zvítězila výkonem 50 metrů 47 cm a vybojovala vysněné olympijské zlato. Byla mnohonásobnou mistryní republiky, dvojnásobnou mistryní Evropy v letech 1954 a 1958 a držitelkou světového rekordu. Posledním velkým úspěchem byla stříbrná medaile v hodu oštěpem na olympijských hrách v Římě v roce 1960. Po ukončení aktivní sportovní kariéry roku 1962 se paní Dana Zátopková věnovala trenérské činnosti. V letech 1960 až 1972 byla rovněž členkou ženské komise Mezinárodní atletické federace. Dodnes se aktivně účastní Českého olympijského hnutí. Za svůj život paní Zátopková získala řadu prestižních ocenění, mimo jiné olympijský řád či nejvýznamnější ocenění Mezinárodní atletické federace. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi k nám pozvat paní Danu Zátopkovou, která s rukou pana starosty Marka Ječmenka převezme zvláštní ocenění městské části Praha 7 za mimořádné celoživotní zásluhy. Děkuju vám za toto uznání, pane starosto. Děkuju mockrát. Člověk čím je starší, tak tím si toho víc váží. Jo? Takže to mě opravdu tady tohle potěšilo, protože jsem se celý život věnovala sportu a to byl právě tady v Praze 7 a nejbližším okolí, protože bydlíme od roku 1970 v Troji a tak tam jsme strávili větší část našeho života sportovního. Tak vám moc krát děkuju. My jsme se s Emilem Zátopkem věnovali sportu celý život a měli jsme to štěstí, že nám teda sportovní pán Bůh nebo nám sport držel palce, protože jsme pro tuhle republiku přivezli 7 olympijských medailí, což je to největší ocenění, co člověk může ve sportu dostat. Jo. Tak jsme se snažili, děkuju vám za toto uznání, to víte, když už má člověk 90, tak už tak neposkakuje a nechodí pořádně, ale to uznání mě opravdu velice potěšilo. Děkuju.